Nejdůležitějším momentem dnešního dne bylo to, že festival Slunovrat včera přežil opavskou supercelu a přežili a přesto s úsměvem návštěvníci přišli a od samého začátku zaplnili všechny scény. Lidé mají možnost si zajít na welcome stage, která je zdarma, tam si něco málo ochutnat a podle toho se i rozhodnout, jestli je to baví. Koncert Anety Langerové, který vlastně byl výjimečný tím, že byl kulatý, bylo to 20. výročí jeho působení na hudební scéně, byl absolutně úžasný a šlo to vidět i na té atmosféře, která vládla v publiku. Vojtěch stage byla zaplněná k prasknutí. Před 20 lety se stal ten den, kdy jsem začala zpívat a hrát veřejně, takže letos slavíme 20 let, takže jsem moc ráda, že jsem to mohla oslavit tady na Slunovratu, ještě za Slunovratu a lidi byli bezvadní. Bylo to krásné, upřímně neboli jsme ještě nikdy na festivale v Opave. Nevedeli sme, čo úplne čakať, ale to, čo sme tu zažili, bolo úplne neskutočné. Akože nečakali sme a akože takú divočinu, čo tam ste spravili, ale spať sa ešte nejde. A keďže ešte je tma, ešte... Ešte sa nejde spať. Ďakujeme, Slunovrat. Díky moc.